Čauvez lidičky, to je moje jméno je Nogi a já vás vítám u dnešního vlogu. Dneska jdu na turnaj šípek a já doufám, že to dobře dopadne, protože jsem vůbec netrénoval. Bude to velmi zajímavé. Asi kolem 6. mě vyzvedne otec, bude se to všecko natáčet. O víkendu vám to postříhám, ten turnaj šípek, Denča pak bude natáčet. No a já si ještě nejdřív složím šipky, to vám taky natočím a zatím budem si složit šipky a budem pokračovat dál, tak když to sdílujte, lajkujte nebo dejte odběr a doufám, že se vám video bude líbit. Tak jo, dámy a páni, já si složím ty šipky, vemám si tyhle ledky na turnaj, tyhle ohnivé krásky, můžete vidět, že to takhle pěkně mění barvu. Takže ty si vemám tyhle ledky na turnaj. Tak. Pak dále používám tady tyhle špičky, tyhle hroty používám. Jsou totiž z Anglie, vůbec se nelámou. A když se ohnou, tak se nezlomí. A vydrží fakt strašně dlouho. Tady tyhle hroty jsou fakt z Anglie a fakt je to kvalitka. Takže tady tyhle hroty používám. Ty si tam dneska vemem, tyhle hroty. Tak dále. Vemem si tělíčka. Ty. Kam jedeš? A já si to mezi tím složím, dámy a pánové. Tak jo, dámy a pánové, já jsem si to složil. Beru si tyhle ledky na turnaj. To jsou ty hroty, co jsem říkal. Takže to si schováme. Příprava na turnaj musí být. Takže já si šipky dám do pouzdra. Strčím si je do pouzdra. Uši, tady vaně do pouzdra. Tak, to by bylo. Na turnaji nám nesmí chybět hroty. Ještě jsem si koupil tyhle šipky, ale ty sebou neberu, protože ty ledky z toho vypadávají příhodu. Takže šajze. Akorát si z toho vypůjčím ty ledky. Beru si je na turnaj, protože tady ty jsou dobré. Takže ještě si beru tyhle ledky sebou a ty hroty. A to by bylo všecko, dámy a pánové. My potom už pojedeme na turnaj šipek a to už vám budu taky podrobně točit. Takže zatím se mějte. Milačku, už tu jsi. Kam to dám? Kam to dám? To je slavné šipky. Na turnaj? A budeš vydržet palce? A vykydám blesk. A nevím, proč svítí ten koko. No, že si tu čtem historii, než přijede taťka. Že, Denča? Kde je? Řekni. Řekni dupej. Co? Ty jsi zprosta. Že tu čtem historii. To je na městí, čvěrče, radnice. Jsi v Pízi. Prasatko. Kde je, vole? Říkal v 6? A nic? Si tu počtem historii. Jde to naproti. Tohle? No. Jo. Aha. Ten palac? Okay. To v píči. Už se nejede. Řekni mu něco. Voláme mu z okna. Je tu pěkná příroda. Po počtení historie. No, tady taky. Já si cucnu, jo? Mango, máš to dobrý.
Tak. Dámy a páni, tatínek je tady. Už je tady. Už je tady. A už jedou na šipky. Dámy a pánové, já mám po turnaji. Nevím, jestli se k tomu mám vůbec vyjadřovat. Ale jo, vyjadřím se k tomu. Skončili jsme na 9. až 12. místě. Easy. Ale snaha se cení. Byl to můj první turnaj. Ve středu jdu znova. A další turnaj. Ale zdá se mi, že tam je tak trošku nefér, že člověk hraje a je s lidmi, co už hážou druhou ligu a tak. To je trošku nahovno. Ale jeden týpek tam byl dokonce mistr světa v házení šipkách a tak. Já jsem z České republiky a myslel jsem, že tam budou třeba nějací horší hráči, hovno. Co už no, skončil jsem na 9. až 12. místě, snaha se cení. Ve středu jdu zase na turnaj hoší a doufám, že se vám video líbilo a zatím čau.